duo, které se říká Zapaska. Zapasku tvoří Jana Špačinská a Pavlo Nečitelio. Zapaska je elektroakustické indie popové duo, které k nám přijelo z Ukrajiny. Tito dva hudebníci vytvářejí hudbu jak pomocí tradičních nástrojů, které tady rozhodně uvidíme, tak i pomocí elektroniky, kterou tady vidím já po své pravé ruce. V jejich tvorbě založené na ukrajinské melodice můžeme ovšem vysledovat vlivy jak rocku, hip-hopu a také takzvané folktroniky. Zapaska je na scéně od roku 2010 a kdyby vás to zajímalo, tak letos vydali album a to album se jmenuje Pomalu. Ale hrát budou určitě nejen pomalu, ale také rychle, ale hlavně báječně. Zapaska! Dobrý den! Jsme moc rádi zahrát pro vás. Dobré, tak jdeme na to. Měj slov víc hudby. Tak jsem se doma. Господи, помогай.
Děkuji.